Tady je zpěvák Standa Hložek. My tě vítáme, Stando. Hezké odpoledne. Ahoj. Děkuji za pozvání. Ahoj. Prosím tě, jsi ty očkovaný? Jako proti vzteklině, myslím. Proti čemukoliv, tetanu a čtvrtý nemoci. A... Tak teď... A spalničkám a neštovicím. To už dávno, to už dávno, ale teď, teď jsi mi to připomněl, že bych si měl jít nechat přeočkovat proti píšťatům. Asi tetovaný, Stando? Ne. To k vám domů ještě nedorazilo? Ne, to už asi nehrozí. Nepřišel jsi sám? Ano, já jsem si vzal s sebou pomocníky. Jo, to jsou... To jsou moji vnuci. Jo. Protože mají prázdniny, tak chtěl jsem ušetřit mý dceři trošičku nervů, tak jsem říkal, mám volno, tak nemám na kluky přes rok čas, tak teď je šance, že si je na 3 dny vemu. My jsme ti zapomněli zkázat, aby si vzal kytaru, Stando, že bys tam něco zahrál. Ale třeba to bude i jinak, jo? Tak to jsi mi neřekl. Teď jsem, včera jsem spravoval futrál, tak mám ji nachystanou v garáži. A kde jsi včera zpíval? Taky v garáži? Ne, včera jsem měl snad asi po měsíci první volný celý den. Takže jsem byl zavřený na chalupě, bylo nádherně. No, a takže dneska? Jsem si... Dneska večer už vystupuješ? Ne. Dneska ti říkám, já mám dokonce týdne volno, takže se budu věnovat prostě rodině. Stando, my jsme si hráli písničku V oceánu lásky, to je text Michala Bukoviče. Ano, to jsem strašně moc rád, že jsi to pustil, protože to je nádherný text, myslím si, že ještě nedoceněný a musím říct, že to je vlastně poslední text Michala Bukoviče, který napsal. Tlumečela byl Kiliu, je originál, ano. Pokud se nepletu. No, oni nám, ti dobrý textaři, odcházejí, je stále asi těžké pro muzikanta najít nové a nové inspirace u nových lidí. Jak na to jdeš, když hledáš textaře, nebo si to radši napíši sám? Ale Fando, já ti musím říct, že ještě takový zážitek s Michalem Bukovičem, když jsem ho oslovil, jestli by mě nenapsal text na tuhle píseň krásnou, tak on říkal, Stando, ani netušíš, jako si mi udělal radost, protože není pro koho psát. Hmm. Že si jako zpěváci píšou hodně sami a tyhle mistři jako slova, jako byl, já nevím, Zdeněk Borovec a Michal Bukovič a Pavel Vrba, tak prostě já mám od nich spoustu nádherných textů a jsem tomu tak strašně rád za to, že to vlastní, že to jsou skvosty. A V oceánu lásky, no. Teď mi to trošičku nahrál, protože já v dubnu vydám reedici CDčka, který mě ukradla kdysi jedna agentura, když mě nabídla, že mě udělá distribuce po celém Československu, tak já jsem jim dal 90% nákladu CDčka mi vyhnaní z ráje. A protože mám letos takový celý rok, mám takový kulatý narozeniny, tak jsem říkal, já ať nenosím to břímě na zádech, že takový ty výčitky svědomí vůči autorům a vůči lidem, který se na tom CDčku podíleli, tak jsem říkal, já to vydám ještě jednou. A nebude se to jmenovat Mi vyhnaní z ráje, ale V oceánu lásky, v dubnu. Jestli máš rád sport, ptá se Martin, který nejraději? Sport? Jsi fotbalista, ne? Tak já, no tak ještě jo, a byl jsem i hokejista, teď už, když jdu hrát hokej, tak jenom když si obleču tu výzbroj, tak už jsem vyřízený. Na to štom bruslit, tak mě bolí po 5 minutách nohy, že už se tomu vyhýbám. Tenista a co motorista? No, jezdil jsem závody v Fiesta Cup před X lety, jsme závodili na brněnském okruhu a vlastně jsem nejenom na brněnském okruhu, ale jezdili jsme i na okruhy do Rakouska, do Německa, do Maďarska, do Polska. A to byl Fiesta Cup, kde jezdil Chantal Poulenc, jezdila výborně, jezdil tam Honza Rosák. A prostě tato banda vždycky, ti závodníci, co vlastně opravdu jezdili ten závod, to byly jejich auta a my jsme tam byli vlastně takový klauní víceméně. No a hráli jsme si na závodníky, ale největší průšvih byl ten, když třeba někdo tomu profikovi to auto rozbil. Aha. Tak ho potom celá ta posádka chtěla zabít. Samozřejmě. No ale šrámy nemáš teda, jo? Ne, vlastně... já jsem neboural, já jsem jezdil slušně. Tady ty jsi měl, jestli se nepletu, oni
v září. No já podle toho, jak jsem ti posílal tu textovku, tak loni v září jsem měl ty kulaté narozeniny. Ano, a je to pravda. Standa si to přečet asi až za měsíc. Za další měsíc mi odpověděl. Že já jsem měl asi 150 nepřijatých SMSek, tak já jsem se postupně tím prodíral. Já jsem na to taky přišel až za měsíc, že jsem mi odepsal. Ty jsi při té příležitosti měl takový slavnostní koncert. Několik koncertů. Několik koncertů, ale teď z nich vznikne televizní pořad. Ano, z toho posledního, který byl na konci roku v Pražské Hybernii, kde jsem měl skvělý hosty, kamarády Hanku Zagorovou, Karla Wagnera, Petru Janu, Jiřinka Vohralová mi tam přinesla dort, Petr Salava, Pepik Wagner a doprovázela mě kapela Charlie Band. Ten koncert trval asi 2,5–3 hodiny, ale já jsem si nechal udělat soukromý záznam z toho a nabídli jsme to pár televizím, no a televize Barrandov vzala 70 minut, který se bude vysílat teď v sobotu 20 hodin 10 minut, takže se podívejte, myslím si, že tam úžasná nálada, uslyšíte samé známé pecky. Která písnička Petra Kotolda se ti líbí nejvíc? Tak Petr má krásný písničky, třeba Bílá královna. To zpíváte nebo spolu, ne? Nebo Láska, láska očima. Ale ne, Petr má krásný, mně se o něj líbí ty pomalejší. Plačky si myslím. Plačky jsou stálý, hrách se skutálý. Plačky, plačky mu moc sluší. Marilyn, jsme se tady shodli, že Marilyn je dobrá. Jo, to mám ráda. Jo. No, ale vy s Petrem už několikrát jste ohlásili, že budete spolu zpívat. Už něco takového se občas děje, ale teď snad, že to bude cosi rozsáhlejšího, Stando. No tak my s Petrem občas průběžně si jdeme zaspívat na nějakou akci, ale teď jsme dostali takovou nabídku ze Slovenska na 20 koncertů společně s Maduárem a s Naďou Urbánkou, tak jsem docela na to zvědav. No. Jo, a ty sám vystupuješ na Slovensku často? Ne, přiznám se, že na Slovensku vystupuju sporadicky. Jo, kdy to bylo naposledy, vzpomeneš si? Tak loni jsem tam byl asi třikrát. Já vůbec vlastně neumím odhadnout, jak slovenské publikum... Jste Standou spadla židle, vy se Standa vydrápená. Ona je vysunovací, zasunovací. Neví co, my budeme hrát a pak si budeme povídat až za chvíli. Dobře, já ti klidně vyjasním. Ne, Stando, srovnej to. Dejte se Standy Hloška 774. To jste nachystali schválně nám něco. Ty jsi kolega, tím k tomu mířím, ty jsi vlastně začínal v rádiu, pak jsi dělal v televizi, jsi moderoval. Jo, jo. A teď se k tomu zase nějak vracíš, jo? Musím tě, já strašně na to období rád vzpomínám, i když jsem dělal Vegu, tak to bylo, asi 8 let jsem to byl televizní pořad pro děti a mládež. A to byla obrovská škola, protože to byla hodina živého vysílání v televizi. Což jako není žádná sranda. No ale než jsem šel zpívat k Hance a Karlu Wagnerovi, tak jsem pasoval v rádiu ve Zlíně. To bylo okresní vysílání rozhlasu po drátě. Jsem tam dělal sám. To byla sranda. No a bylo to úžasné, mě to hrozně bavilo, že já jsem si dělal vlastně všechno sám, jednak třeba rozhovory, zprávy jsem scháněl, udělal jen všeho druhu, kultura, sport, blablabla, a pak jsem si to sám namluvil, vybral jsem si sám muziku, pak jsem si ty rozhovory sám stříhal. A pak jsem šel zpívat do Prahy potom. A pak jsem šel zpívat do Prahy, no. Tady se nás ptá, myslím si, že je to Martin z nejmenovaného vinařství, zdraví tě, že minulý týden si se ve Voroněži v Brně po vystoupení nezastavil pro slíbené víno plné medailí. Kam prej tě ho mají dodat, Stando? Jo, Martine, díky, já jsem tam byl, ale vy už jste tam nebyli. Chyba! Ale to víno bylo úžasné, jako celá ta akce byla skvělá, trvala 2 dny. Přiznám se, že první den jsem tam zpíval jenom sporadicky první a poslední píseň a moc víno jsem nemohl, protože jsem celou noc ještě psal nějaký rozhlasový pořad na Moravu, ano, který moderuju. A druhý den, tak to už bylo trošku veselější, to už jsem tam procházel a ochutnával. Skvělý. Pošlete to na adresu Standa Hložek, Radio Impuls, Ortenova náměstí 15. Jo, jo, a 770, my to vypijeme na Standovo zdraví. No tak to, tak to nějak vidím. Ne, Stando, já ti to pošlu tady odsaď, jo. Stando, my máme takovou prozbu, on zpravidla host a my jsme tě na to zapomněli připravit, když přijde, tak nám tady zaspívá, když teda je to zpěvák, jo. My jsme ti zapomněli říct, vem si kytaru a on tam, Petr Vondráček má pověšenou takovou, ale má tam teď prasklá struna, tak ti nechceme. Já jsem si
struny jsou prasklý, dokonce, nechtěl tak Peťa do toho mlátí, já vás poslouchám občas, ale to je prostě, on je ďábel. Takže my vlastně živel. Bychom to udělali tak, že bychom pustili kousek písničky Krok sum krok, poprosili tě, jestli bys do toho tak jako karaoke nám zaspíval, snad došlo by to. Tak něco plus, jestli to budu umět. Zkus se chytit, pouštím to od prostředka. Dobře, no. Právě jsem tě dal zapsat do tanečních pro dospělé. Krok sum krok, tohle se nesmí zaspat, šance máme tento rok zaručené. Stando, moc ti děkujeme. Jo, jo. A někdy příště, ahoj. Díky za pozvání, ahoj, hezký den. Jdeme na silnice.